politik, czy cesarski? Co? Cesarski. Urzędnik. Carski. Carski. Car. Baciuszka, car. Hurra. Zarodził. No a jenom, že, já nevím, jestli to říká, že jsem to napsal, že mi bylo 14 nebo 15 let, jako. 115. To... Ne, když bylo 15. Když mě bylo 15, ano. No to jsem právě řekla. Tak, děkuji bardzo. A že 15-letý kluci většinou píšou o láskách, nebo o tom, jak se zastřelili v carský ruletě. Ruský ruletě, to ruské ruletě. A kde to bylo? 1913, ale to nepamatuješ. Já už se tě chci psát, ty vole.